Čus, kámo. Yes, yes, mám to nové auto už. Mám. Dobre, tak ja som tam tak za 15-20 minút. Dobre, vyrážim, čus. Stírače stírají. Blinkry blikají. Ježiši, co se zas děje? Člověk si koupí 46 a furt jen problém. Ach jo. Dobrý den, silniční kontrola, poprosím doklady. Dobrý. Hned jsem zpátky, děkuji. Pane řidiči, víte o tom, že to vozidlo nahlášeno jako kradené? To není možné, já jsem teďka před týdnem kupoval a všechno proběhlo s tím prodajícím úplně dobře, to je blbost. No, budete si muset vystoupit a budeme to muset vyřešit dál. Ach jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítáme tě u nového videa. Jsme ještě trošku rozespalí, protože je docela dost brzo ráno. Já nejsem rozespalý, na mě jenom svítí to sluníčko a tak se trošku mračí. No ale buďme rádi, že svítí sluníčko, protože před půl hodinkou to vypadalo docela bledě. Mléčně bych řekl. Jo, což vy kdybyste viděli, jak to tady vypadalo před půl hodinkou, tak vlastně nás ani nevidíte, protože... Přesně tak. Každopádně, kde jsme, Ježku? Jsme na Mostě. Ne, to není na Mostě. To je... Jsme v Mostě na okruhu. Přesně tak. Točíme s Ježkem video, protože jsme dostali pozvání na jednu velmi zajímavou akci a je to úplný opak toho, co děláme my. Ale úplný, s úplně totálně nesmyslnýma autama. Bude to pro nás podle mě obrovská zkušenost. Byli jsme tu včera jak malí kluci do půl jedné do rána. No, tak nějak. A nemohli jsme odsaď odejít, protože jenom jsme seděli v tom autě a vůbec se toho auta dotýkali a viděli tu technologii a to všechno a byli jsme z toho úplně hotoví. Já jsem teda úplně nečekal, že ty tady vydržíš tak dlouho. Protože tvá celá dnešní nálada byla taková, asi jak to počasí dneska ráno. To není pravda. Není to pravda, jenom ta cesta, cesta do toho mostu. Takže myslíš si, že těch pět hodin? Když u Prostějova jsem tě chtěl vysadit a jet radši bez tebe, takže to bylo jako, že jsi byl úplně fajn a bylo to asi jak teďkom to počasí, že začíná svítit sluníčko a usmíval se a tak? Každopádně jsme teda v Mostě, dostali jsme tady pozvání od Honzy z AH Profi, který nás sem vzal. Jsem za to strašně vděčný, protože to, co nás dneska čeká, bude totální masakr, já jsem na to zvědavý. Já jsem zvědav, kdo z nás se první posere, upřímně. No já jsem to už trošku udělal včera. A ty jsi jenom seděl v autě? Jenom jsem seděl v autě, jenom jsme ho nastartovali a jsem z toho úplně... Mám asi tak zhruba v sobě takový pocity, že 80% pocitu je, že se bojím. Dalších 200%, který už nemám, tak se těším a to vůbec nevím, co bude. Mně se líbilo, že jsem přijeli a že když jdeš na drifty, tak se těšíš, víš, co jdeš dělat, prostě si v klidu. A tady jsme přišli a jo, přišli jsme v pohodě, ale podle mě jsme odcházeli jak takový malí kluci. Jo. Úplně rozebraní, úplně hotový z toho, co tady je, je to úplně jiný svět a já jsem to strašně moc vědavý, takže jdeme se na to podívat. Já ho zkusím, tak jdeme na to. Ježku, tak jdem na to. Jdem jim to ukázat. Pojď, dělej. Tak jo. Zahni ten krok. Takže dneska budeme jezdit těmahle autama, těma, co jsou schované v garáži. A jsme tady s tímhle člověkem, kterého možná už všichni znáte z internetu. Ahoj, Karle. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Co se tady dneska bude dít? Proč tady jsme? A jak to, že tady jsme vůbec my dva? Díky Honzovi. A co nás vlastně čeká? Tak jste na naší akci, jste na té kdy, mm-hmm. Je to vlastně klasická akce, kterou pořádáme teď už míň, ale dělali jsme ji třeba i 15 ročně, teď už ji děláme. Fakt? A teď už ji děláme tak 10, 8 cca ročně. Teď nás čeká vlastně takzvané letní, čili začátek září. Mm-hmm. A pak máme ještě dvě, možná budou ještě tři letos. A je to vlastně taková jako prémiová, nebudu říkat VIP, ale prémiová akce.
malinko se to liší od těch akcí, co dělají kluci v jiných, s jinýma agenturama, v tom, že prostě je tady omezený počet aut, omezený počet lidí. Vlastně taková zvyklost u nás je kolem 20, 25. Takže jdeš spíš na komfort, než na to, aby tady bylo úplně natřískáno a nezajezdil jsi. Přitahuje to i, řeknu, atraktivitou zákazníky naše, kteří jako jezdí rychleji, co znamená, že vlastně se to tak jako dělí, že tady jezdí na těch agenturních akcích jezdí pomalejší auta, řekněme, to znamená, že se pohybuje na čase minuta pade až třeba 2 minuty, i 2, 5, 2, 10. Tady u nás jako je běžný, že ty kluci jezdí třeba i 45, i po 45 s těma autama. Až tak? A že třeba z 20 aut tady jezdí třeba 14 aut průměrem 44, 45, 46 a nevadí si na té trati. A další věci, že si uhnou, je taky komfortnější trošičku. Jasně. Jo, ale to má, to má to nějakou cenu. Jo? A ještě se tě zeptám, je to track day takový, aby to všichni chápali, protože ne, ne všichni ví, co, co úplně děláš. Je to tak, že se můžeš přijet prostě se svým autem a jdeš si zajezdit. A nebo si můžeš i pronajmout auto od vás. Sezdovka pro auta, doslova, když to řeknu takhle. Přijdeš, zaplatíš, jedeš. Samozřejmě to má to nějaký pravidla. Jo, snažíme se na ty lidi působit tak, aby tady takzvaně nedělali jako nepořádek, aby se k sobě chovali nějak, respektovali. Je tady vlastně zajištění, to znamená, máme v boxech prostě zázemí, je tady celý tým náš, takže kluci dofukují gumy, starají se o to, máme diagnostiku, máme tady sebou volej, odfukujeme brzdy, když je potřeba, uděláme i geometrii a tak dále, pracujeme s tím. A to i pro toho člověka, co si prostě zaplatí jenom tu jízdu, tak dostane tenhle komfort. To je vlastně celodenní vstup, my neděláme půldenní vstupy, protože to je vlastně... Je to zaměřený na ten klid, na ten celodenní to soustředění se na to, že se to tady užiju. Jasně. Jo, to je to rozdíl oproti tomu, co dělají agenturní věci, že přijdeš, zaplatíš půl den, jo, půl den třeba 5 000, celoden třeba 9, 10, u nás to stojí třeba 14. Jasný. 14 tisíc a za ten komfort dostaneš ty služby toho týmu, tu privátní atmosféru, ten prostor na té trati, je to zaměřený na to, že si fakt jdeš zajezdit. Mm-hmm. Nejde to na to přijít a krátce se jenom svíst. Ale samozřejmě pak děláme i pro lidi, pro zákazníky. Řeknu ne z ulice, ale co nás znají pro fanoušky, tak děláme i taxi jízdy, takzvané. Znamená, že kdo se chce přijít opravdu svíst, přijde, koupí si pár kol a může se svíst v našich autech jako spolujezdec převážně. Pak děláme i to, že si můžeš vlastně najmout třeba závodní nebo sportovní auto. To si můžeš najmout od půl hodiny dál. To znamená, a to jsou ty, které jsou tady za mnou schované? Taky. Takže jdem se na ně podívat? Jdem se na to jako. Protože to, co jsem vám ukazoval venku, je sice krásné, skvělé, ale tam vevnitř nás čekají trošičku větší šílenosti a ty si říkáš, že dneska budeme mít možnost jet i tímhle, že? Asi oběma se můžete svíst, tak abych to jenom rozsekl. Tohle to je vlastně Porsche 991 a 991-2 GT3 Cup. Okay. To jsou vlastně naše závodní auta, máme tohle auto ještě jedno na dílně, čekáme díly, které nám měly dorazit včera a zůstaly vyset ve Stuttgartu na letišti, že se nevešly do letadla. Takže čekáme na teď řízení, vlastně na celý kompletní řízení, který bylo poškozený při posledních závodech v nehodě. A vlastně tohle to jako závodní auto, řekněme Ačkový auto, tohle to je takový testovací auto, který je malinko pomalejší než tohle, tak je firmnějšího řídit. Tak tady začnete dneska. A když se bude dařit, tak se bude zkusíte na konci. Tak level 2 je tohle, jo? Jo, to už jako mecha tohle, to už je fakt jako, to když jedeš úplně jako plnej, tak to je takový už těžký uřídit občas. Pověz nám, za jak dlouho vlastně zastavíš 250? 110. Metru. Ale nezastavíš, jo, do 60, do 70. Hlavně pro nás to bude strašně zajímavé v tom, že my jezdíme úplný opak toho, co ty. I do zatáček, i prostě jo, nájezdy, všecko, celý styl. Ty jedeš prostě stopu grip a my ba naopak potřebujeme, ať to neletí grip. Tak, tady v těch autech je opravdu jako enormní množství gripu. A vlastně čím rychleji sedeš, tím víc to drží. Ty auto mají na sobě udělaný vlastně aerokity. Znáš, že od 150 to auto se vlastně přisává v vozovkách zemi. A máme tu tam upgrade na těch autech. Na tom novějším. Vlastně z poslední generace 992 a z GT4 RS a těch posledních generačních autech od Porsche už na sérii jsou vůbec jako aeroprvky velmi zajímavý a my máme ještě povýšený o kousek dál. A když jsme to testovali na Slovakia Ringu, tak to je jako neuvěřitelný. Tam kdo zná na Slovakia Ringu vlastně tu dvojku táblou za tím prvním horizontem, tak tam si prostě blankneš o brzdu, ale 220 jí bereš. No, jako 220 tam se nedá jet normálně a my jsme tam jezdili 224 z výjezdu té zatáčky. Tam je zatáčka. A ukázal bys nám gumy, na čem to jezdí? Jo. Tady máme gumy vlastně z závodu a na to dneska jezdí. Ty si říkáš, že na té gumě se dá ujet
plném výkonu, plném píku za to hodně, se dá ujet nějakých 250 km. A pak jsou na odpis. Pak se nejde jako trénovat, jezdí. Ale už jsou jako nefunkční na 100%. Tak. A jako nová guma, to je třeba 2,5 vteřiny potom. Fakt? Až tak, jo? 3,5 vteřiny, no. Mm-hmm. 400 kiláků to vydrží jako jezditelný. Když budete jezdit vy, tak třeba za tempem začátečníka i 600. Mm-hmm. Ale to potom je vyloženě jenom zkoušíš, kam se můžeš dostat, protože ty jako nevojíždíš. V momentě, když se do nich pustím já, tak já na nich mám permanentně 90, 100 stupňů, 92, 94 stupňů. Jasný. Hlavně ty už znáš tu hranu toho auta asi, ne? To je právě s těma slikama, protože strašně moc lidí se mě ptá vždycky, když stavíme auta. Jestli sliky, jak sliky dostat na auto, na M2, na Porsche, na GT3, jak dostat sliky, tak vždycky kroutím hlavu. Říkám, ne, sliky ne, protože slik je, má prostě extrémní grip, že přilnavost, má to jiný bočnice, takže vlastně se nehne. Jasný. Prostě sliky na auto ne, protože zničíš. Třikrát rychle z brzdy, za dva dny zničí celá ložiska na tom autě, protože to na to není stavěný, to se prostě rozstaví, ona se rozpadnou ložiska. To se to bude celý ráfek, že jo. Okej. Okay. Říkám, my ty gumy předevříváme, to znamená, že když je dáváme na auto, tak mají třeba 70 stupňů. A to říkal tady, máme pec. Tady v té peci, jo? Jo, takhle, to můžeme tady vždycky asi zapnout. No, se vypínal tohle kraválo. Okej. Okej. A to funguje jenom na principu prostě naftového děla a tam jenom dostávají prostě, ať jsou teplo. Ono se to nafoukne celý a vlastně ideálně předevíráme takhle hodinu před jízdama, někdy hodinu půl. Aha. A dostáváš to na auto teplý, to dostanete taky dneska a vlastně vyjedeš a ten grip tam jako hnedka je. Vlastně. Jasně. A trvá ti půl kola kolo, než to jako stehneš, aha. Než to jako tu gumu vořeš kompletně celou, musíš tlačit. Největší problém je samozřejmě u těch začátečníků v vozovkách, což dneska budu taky tlačit, že budete jezdit 3 nebo 4 kola max, protože vlastně ty kumy budou chladnou na tom těku a to začátku. Jasný. Já už vyrazím 70 stupňů a přijedu a budu mít třeba 92. Uh-huh. A vy dostanete kumy, co budou mít 70 stupňů a přijedu, že budou mít třeba 40. A jaká je úplně jakože optimální provozní... Jako 80-90. 80-90, jo? Ale když v létě se nám stává třeba i při kvalitě, když fakt jako tlačíme, už jako úplně, že tlačíš nesmyslně, že zkouší závěr 0 až, a tak má třeba 102 nebo mě. Mhm. Je to jako seriovka skoro, tady máš... Tak, taky se mi tam blbě leze. Tady máš normálně to, že můžeš si doma přisunout sedačku. A jenom podstatná věc, my jsme se o tom bavili, ty si říkal, že takhle se to už koupí, to auto. Ano, takhle homologovaný. Okay. Pak samozřejmě děláš zásahy typu, že máš ty aeroprvky, můžeš jasný? Si dělat s podvozkem, s nastavením, s pružinama, výkon nemůžeš v podstatě ladit. Je tam hodně předepsaných věcí, jo. Máme zaplombovanou jednotku, takže tam ty pravidla musíme nějak udržovat, aby nás mohli vyloučit. Mm-hmm. No, dělali jsme včera tu instruktáž, ji půjdeme nechal znova. Vlastně má to klasicky spojku, jako normálně sériový auto, střelpněš na spojku, pár let tam vyrazíš jedničku. Jo, to teoreticky můžem, to znamená dáš main switch nahoře, tak dolů, ignition pod tím. Tak, to máš vlastně první polohu klíčku, druhou polohu klíčku, jo, jako je všech Porsche startování vlevo, teď to dělat nebudem. A tak, a šlápneš na spojku, tak, ale má je tam vyrazíš jedničku. No můžu dát, můžeš. Jo, teď to nezahradí, protože je natlačený kompresor, máš tam jedničku, už dáváš nohu ze spojky a řadíš jenom sekvencí. Jako není to v podstatě příjemný v tom momentě. Tak ono to nemá být příjemné, že jo? Ty nejedeš pro rohlíky. Jo. Taková uchylka pak už. Hej, tohle je civilní verze, jo? Jo, pořád. Jo. Já se trochu bojím. To je dobře. Jo? Ty vole nesmysl, tak to fakt zkuste. Tohle je úplná p***a.
na to se fakt posral, jako. A já nechci vidět ty záběry, kdy to točím na sebe, ty vole, jedem to první kolo. Já jsem podle mě měl oči, ty vole, jak kapr. Ty vole, úlet. Fakt je to úlet. To je úplně, úplně jiný svět. To je masakr. Boží, a nebál jsem se, jel jsem neopatrně nebo co? Nevidíš, že to má brutálně v ruce a že prostě se člověk bát nemusí, to je úlet. Tak pojď. Skutečný. To je jak kdyby to auto s váma mluvilo, ty vogo, to je prostě drsný. Tak co Ješku? Co? Je to brutální. Je to úplně, já jsem z toho paf. Jako všechno je dobrý, jo. Jako auta jsou dobrý, ale ty vogo, to Porsche prostě za mě dostalo. To je jak kdyby si to auto říkalo, co chce. Fakt? Jo. Úplně, já jsem byl do zatáčky a... A to trošku sklouzlo. A nepodržel jsem ho, z toho jsem měl největší strach. Že jak to uklouzne, že ho začnu držet a to jsem neudělal. Ne. Jo. Neměl si ten impuls, jo? Odvládl jsem se, ale normálně to splouzne se jenom, vyrovnáš to ty hugo, plný brzdí. To jak to brzdí. To chci pořád, já chci pořád jenom brzdí. To je tohle. A teď pak nás seděl tady ten s tím Mustangem, tak jsem se za něho chvilku chytlý. Ať vím jak jede a to bylo úplně, fakt? Úplně brutal. Já jsem viděl, že jsi měl s Karlem ty brzdy prostě. No, okamžitě. No. Trošku jsem měl problém jako kdyby navolit si správný kvality, protože neznám, jak vyjíždět, jako kdyby jaký zatáčky, jak třeba tady po tým asičku jsem, tam si dej dvojku, to je lepší, obzvlášť pro nás slimáky. No tady? Karel tam pojede tak čtverku, jako, ale... Jako tady v tom první. Jo, ne? Jo. No, a je to fakt boží, nemůžeš to přetočit, nejde to. Jako víš, kdyby jsi podřadil, jako kdyby zbytečně moc, tak tě to nenechá, to prostě, ty jenom lupneš pádlo a se to nepodřadí. A... No, však se zeptej to Honzíka jsem to. No, ještě jsou tam metery. Dej mu helmu, prosím tě, ani Reon. To jsou keci ode mě, to málo koukaný. Aha. Jo, takže ty ho takhle drtíš vždycky na závodech taky, jo? Já ho drtím víc, on se ještě stýdí před kamerou. Jel parádně, nevyužil brzdy asi ani na půlku, ale jel úplně parádně. No, rád bych řekl to samý, mám pocit, že tam na tom jednom místě už jsme brzdili dost. Jdem na to. Jdem, no. Jsem na to zvědavý.
Mám trošku strach, nebudu ti lhát. Ale už jedem teďko. Já vím, teď už z toho nevylezu. Teď už ne. Nemám slov vlastně ani. Tohle je fakt jako masakr. Já bych si to strašně chtěl svést. Přetočili jsme se tam v té zatačce. Ne, ne. Jo. Ty jsi tak šiko. Ty jsi přeto, takže nula bodu. Tak. Lukáš vynulován právě. Ty si říkáš, že když to nejde smyku, že nejde dát plný. Ty jsi podržel? Ne. A Lukáši, co se stalo, že jsi přetočil? Popiš já, to. Já jsem z toho úplně... Hej, a jaký je Porsche? Dobře, tak pojď. První dojmy. Jo, to není auto. Není? Ne, to je A co to je? Jako mám k tomu obrovský respekt hlavně. To je fakt šílené. Ještě jak všechno slyšíš, jak všechno slyšíš. A jedeš, tak to je neskutečné. Ale přesně to ti připadá, že jedeš úplně pomalu a ty letíš to strašně rychle. A to, jak se zatáčí, to, jak je to čitelný, to je taky hustý, ne? Je to hustá, ne? Jako jediné co, tak já jsem čekal, že ty brzdy, že se jich jako dotkneš a že je brzdí jako hned a ty musíš jako fakt chlapsky... Musíš našlapat, ano. Tak. Tak to bylo jediné, co mě akorát tak jako překvapilo. A jinak to chcete. A to řazení? Jak řadíš? To je mazec, to je vesmír. To tě nevědí. Přijedeš a tu. To je šílené. Jakože šílené, jak to funguje. Je to neskutečné, ale chce to prostě trénovat. To, fakt to chce seznámit s tím autem. Jakože měl jsem z toho mega respekt. Ještě jak jsme se přetočili, tak jsem dostal úplně k tomu autu ještě větší respekt. Jo, takže máš prostě respekt takový, že už tam nechceš sedět a už tím ne, nechceš jezdit. Je to hlavně úplně něco jiného, víš? Do toho driftiaku sedáš s tím, že víš kerapačka prostě a víš, že tam naletíš a je ti to jedno prostě. A tady to je úplně šílené. Je to zlý. A je to hustý ale. Prostě já jsem fakt jel jak pro rohlíky úplně. Já to mám stejně, no. Tak právě přijel náš jezdec do depa. Ty jsi byl hrát na pískovišti, Luky? Jo. Nebo proč tady máš ty kamínky v tom kole? Co? On si chtěl pro nějaký skočit na památku. Nebo ty máš doma terárku a potřebuješ kamínky pro rybičky? Ty byl letět zádama do toho... Ty jsi jel s ním, že? Popiš nám to, jaký to bylo pro spolujece. Jel brutální kola. Jakože 1.43, třeba 4x za sebou. Mhm. Brutální jako stopu. Strašně dobrý. No a pak prostě M2 nám neuhla, takže jsme vzali dlouhou zatáčku, přidal plyn, když byl dlouhý a už to je.
sklouzlo, já jsem chtěl dát kontra a to už nevyšlo. No, zacouvali jsme. Ty jsi zase přetočil? Jo, jsem přetoč a barrel majstu. Vykolejilo mě to ta M2 brutálně. On prostě to vyšlo přesně, my jsme dojížděli, já jsem dobrzdil a on už byl přesně s náma v tom. A to moc rychle na to zapadl. A vyjel z kačírku nebo zapadl jsi? Jo, vyjel. Jel brutálně, jakože máme to v tom race navigátoru, fakt jako byl. Já jsem byl naučený, že tam jedu sám, víš co? A teď tam byla rozblikaná M2. A já jsem jel a on byl tady. A já říkám, tak on pojede do depa. A nejel. A já jsem jel a už víš, že mi to začínalo uchcávat. Chtěl jsem dát kontra. Víte tím, jak to mám malé to kontra, tak už mi to nevyšlo. A jen se takhle otočili a zajeli tam. Jako nic se naštěstí nestalo, to je hlavní, ale... Ale štve mě to, protože podle mě to mohlo být taky dobrý čas toho kola. Hele, ale kdo toho nebourá, nezrychluje. To je fakt. Tady už se pomalu balí. Tak co kluci, jak hodnotíte dnešek? Za mě brutální. Já jsem úplně plnej dojmu, nebudu spát tak týden. A když jsem kdysi dávno seděl v Porsche a byl jsem z toho úplně vyřízený a teď jsem si hrozně dlouho myslel, že to už je tím, že tenkrát jsem neměl tolik zkušenosti a tak dál, tak jsem si to dneska jenom utvrdil, že prostě to Porsche je brutální. Je to masakr, no. Fakt děkuju moc za tady tu možnost a... No oba děkujeme, já jsem taky úplně mega rád. Jediný co, že když budu příště potřebovat kamínky na zahradu, tak já se můžu koupit klidně příště vozit. Já jsem chtěl právě. To nebylo pro tebe, to bylo pro Daninku. Jo, takhle. On to ještě chtěl odvíz domů, jako. Právě. To jako nebylo jako suvenýr. Ale je pravda a Ježík to říkal, kdo nepadá, nezrychlí. To je pravda. A sám si říkal, že ten čas nebyl úplně nejhorší, ne? Je to fakt jako, když jsi viděl, že mechanice, když se ptali, kolik jsi měl, tak koukali jako, že 44, že dobrý prostě. To jsem rád. Jako moc toho nenajezdili zase na celý den. Jako musím říct, že první jízda úplná totální katastrofa, jakože... To je jak řídit jako, jak je to plán do těch aut. No. To nemá s autem vlastně no. Jako mimo tvářů skoro nic společného. Druhá jízda už byla tak, hlavně jsem se strašně bál první jízdu, brutálně. Druhá jízda lepší, třetí jízda lepší a čtvrtá jsem se úplně uvolnil a už to auto prostě jsem cítil v těch rukách úplně. Už to bylo, no, skoro. Každopádně musím říct, že to byl brutální zážitek, když jsem vezl. Jo, to jako fakt to stojí za to, určitě se pojedete ke Karlovi na web tady, protože když jsme u toho teda, tak ty krom TrackDayů máš i svůj servis, ve kterém děláš úpravy a přijmeš ve se podstatě úplně kohokoliv, kdo za toho přijede, je to tak? Není to jenom o tom, že tam musí přijet úplně totální prémiovka. Hodně jsme s tím si bojovali, že kluci někteří říkali, že děláme jako rakety takzvaně, nebo děláme prémiový auta, ale my to děláme v podstatě pro ty, kteří chtějí a kteří si chtějí zaplatit nebo koupit od nás kus toho, co tady umíme a toho, co jste viděli dneska, to znamená jako kus těch zkušeností a můžeme dělat jako
Škodovky, M2, to je jedno. Je to prostě pro lidi, aby je to bavilo. My to děláme, protože to ty lidi baví a protože to baví nás. Mluvili jsme s mechanikama přímo od Ježi, s klukama, a od Karla. A říkali, že by bylo super, kdyby Karel se zkusil jako se zkusil zadriftovat. Co to říkáš, Luky? Já jsem pro. A Karel se taky... To je přesně tajné, Karle. Takže ty jsme... Na parkovišti jo. Na parkovišti ne. Jo. Pre nějaký Copper Cup. Ne. To nejedu. Nebo s nějakou 30 stavu úplně jako úplně... A to my seženem, to asi myslím... To auto nepotřebuje. To si myslím, že není problém. Je, že máš 4, takže... Auto už máš. A jenom se musíme domluvit na termínu. A sedneš si za to prostě a budeš točit tam a spát. To je jednoduchý, hele, prostě. Chápu, plyn, hlučka. Tak, tak. A točíš tam, kam nejedeš. No jako, tak na to jsem... To, jako, já to viděl v televizi, nevypadá to tak těžko. Jak se tam závodí? Jako to, jak to, já vůbec neznám pravidla tohleto. Betly, no. Jako, že je to první, hele, první jedeš kvalifikací, tam jedeš sám. Takže ty zajedeš kvalifikaci na body, ohodnotí ti rozhodčí. Zvane. A pak jedeš betlí, pak jedeš proti svýmu soupeři, jedete jenom ve dvou a rozdá se. Jo. Jo, a ten druhý musí vyvíjet tlak na toho prvního. A musíš mu gumou kreslit po dveřích. Tak se to dělá v Ostravě. Mhm. A pak se prohodí role a on jako fakt. Dveře. A tak Michala znáš, tak ti dá nějaký tipy, ne? Míšu. Jo. Chce to říct tajemství, kluci. No, na kameru rozhodně. Jo? Povídej. Jenom pro nás. Počkej. Tak já to zopakuju. Já jsem znal Michala Vejchata, když mu bylo 15. Nosil mi veslo na loděnici. Fakt. Rubenej, vysoký. A v tu dobu už věděl, že si musí vybrat jiný sport než okruhy a proto driftuje. Ne, ty on, za to on, nosil, on vesloval taky. Mm-hmm. Nosil nám vesla, reprezentantů a pivo na bar, si pamatuju tehdy. A šlo mu to? To asi jo, to ne, fakt, na to nemůžeš ale... Tak proč nezůstalo tady toho? A pak člověče, nevím, jak se to jako přihodilo a někdo říká, že slyšel si Rejchaťák prodává díly tyhle z Bavoráků. No a jednoho dne mi někdo říká, hele Rejchat, jako ještě říkám, to znám, to jsem někdo slyšel už. Já mám rád, když se mu snažím dovolat jednou za rok a bere to někdo od něj vždycky s firmy. Že bych s ním potřeboval mluvit a představím se a řeknu, vyříte to Michalovi, on mi zavolá zpátky. Nikdy nezavolá. A pak mi píše třeba za 2 měsíce. Ty jsi mi volal, viď? Na Instagram někde. A označil mě na nějakým příspěvku. A říkám, ty jsi k***ot stejnej. 20 let. OK, já bych tohle video asi ukončil. Tak jo, já si myslím, že to byl parádní den. Všichni jsme si to užili. Auta to přežili. Bylo tady spousta lidí, kteří jezdili úplně skvěle. Byl tady ten jeden pán, on v modrém Porsche. A ten jezdil úplně neskutečně. Brutálně. Tak jo, my jdem balit. Karel jde balit všechny tady věci, kamion a já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Já si myslím, že se určitě uvidíme. Já doufám. Tak jo, ahoj. Mějte se hezky. Zatím, čau.